Nás u dalšího výkladu, milí ryby, a spolu se podíváme, co vás v květnu čeká. Tak jo, jdeme na to. Výdaje. Celkově jakoby výdaje a jak uchopit peníze. Vy už tom jakoby máte jasno, za co byste ty peníze opravdu jakoby utrácet nechtěli a nějakým způsobem jakoby neměli. Nějak jste došli k nějakému jakoby poznání, nikdo tomu může říkat až po naučení v nějakých věcech. OK. Nemíhat tolik jakoby financema, to jste si jakoby, to už máte jakoby na té vědomí úrovni. Že vlastně to, co jste jakoby investovali peníze, nebo do čeho jste dávali ty peníze, tak teď byste si to přáli nějakým způsobem jakoby změnit. Mít jasnější přehled sami pro sebe o těch financích a nějakým způsobem byste se jakoby strašně jakoby sami za sebe přáli, aby to jakoby nějaký určitý lidi byli jakoby v potaz, že i tohle je jakoby, že teď jste zaujali tohleto postavení a že vy víte, že tohleto, co s těma, jakoby, jak s těma penězma naložíte, že je to vlastně jakoby nejlepší cesta, zdravý úsudek, až tak. Proč ne? Měli byste si taky dávat trošku pozor na to, co jíte a na potraviny. Trochu někoho z vás tam může zlobit jakoby i žaludek. Žaludek a špatné trávení je tam vyjíždí. Zaměřit se i, jakoby, i na ty potraviny, které jíte a které přijímáte. Na to trošičku pozor. I když jeden z vás ví, že nedodrží to, co mě dodržet. Taky byste si přáli peníze investovat nějakým způsobem i sami do sebe, aby i vy jste se cítili dobře se svým tělem, nejenom po té i po té psychické stránce. Někdo z vás by si tam přál jakoby i zubnout. Myšlenka, jak by se to dalo udělat, je dobrý. Ale opravdu pak to tam chce dodržovat. Další informace pro jednoho z vás. Celkově budete pracovat hodně sami na sobě, aby vám bylo dobře. Protože jste pochopili, že i když máte určitý lidi ve svém domově, takže spoustu věcí stejně zůstává jakoby na vás, úplně samotných. A že i vy máte právo říct svůj názor tím lidem a že taky je dobré mít pro sebe i ten čas, aby vy jste se cítili
uvolněnější, abyste i vy sami do sebe investovali nejen ten čas, ale třeba i nějakou menší třeba částku. Udělat si radost i sami sobě, nejenom pořád komukoliv a ostatním lidem. Vy jste to dělali vždycky tak strašně jakoby, nějakým způsobem jakoby nezištně, ale teď chcete více investovat taky sami do sebe. Ten jeden z vás by to neměl tak jako pojmout takovým zvláštním způsobem, že teď jsem nabil peníze a teď můžu ukázat, že mám na spoustu jakoby věcí, protože pokud budete touhletou cestou, tak ty lidi kolem sebe, místo toho, abyste je přitahoval do svého života, tak nějakým způsobem se stane jakoby přesný opak. Záleží, co s touhle informací uděláte. Je to jenom informace pro jednoho z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.